Takže zdravíčko lidičky, dneska vás tady vítáme poprvé na kanálu Krysáci. Dáme si tady pár pohodových gamesek ve Fortniteu a prostě si popovídáme něco, nějaký chill gamesky dáme prostě, abych to zapl. Takže tak. To jo, to beru. Ok. To zní fér. A napište do komentářů, jak jste se dneska cítili, určitě nemusíte dát like a odběr, pokud se vám to bude líbit. Přesně tak, Děkujem. souhlasím. Tohle jsme dělali na první pokus, bych řekl. Jo, tohle bylo všechno na první pokus, žádný nepovedený, všechno se povedlo. No, vždyť jo. Jo, první video Ale bude... berte to s nadhledem, tohle videjko berte s nadhledem, je to první video, chceme něco vyzkoušet novýho, takže případně nám pište problémy do komentářů a my to opravíme. Přesně, má pravdu. Pokud to nebude něco, na co máme peníze. Jsme chudí studenti. Přesně, jsme chudí studenti, takže jestli bude jakýkoliv problém se zvukem, napište do komentu, spravíme to. Samozřejmě, Přesně tak. samozřejmě nějak budget to spravíme. Okay, takže jsme ve hře. A takže můžeme hrát. Kam by si padal, prosím tě? To je naše oblíbená lokace. Jo, a je to velice dobré. Souhlasím, Flooded Frogs je nejlepší lokace. Co? Flooded Frogs je nejlepší lokace, kámo, s tím musíš jako souhlasit. Takže tak no. Já bych landnul, dal 28 kg. Tady tu hru určitě dropnem tak 30 bombu, protože jsme legendy. A taky pořádný Ne, já bych, kámo... No jasný, tak to jste prosím. Ne, musíme hrát jak pořádný krysáci, kámo. Počkej, jak kde se vůbec nachází ten bušík? Mě by to zajímalo, já chci odemknout tu bránu, kam tam má, to je mega hustý. To netuším, Bušík. ale lidi nám to rozhodně Když se můžou podíváš napsat do komentářů. Characters na mapě, tak... Ale... Lidi by nám to určitě mohli napsat do komentářů, protože my jsme přece krysáci ani... Já tady mám cápka. Já tady mám katany 2. Umři. A ty můžeš mít ten med. Umřel. Tak jsi lepší. A mám kill lidi. Neuvěřitelný kill pickaxem. První kill sezóny, jo. Proti určitě ne botovi. Jsme dobrý. Ježišmarja, neumím vyhazovat věci synhu, panebože. Jo. Cože Capek řekne. Ve stejným větě jsme dobrý a neumím vyhazovat věci synhu. Ach jo. A nevím, lidi, na tomhle kanále určitě budete moc čekat jako víc her. Určitě nebudeme hrát jenom Fortnite, protože nikdo nemá rád Fortnite. Že tady Honzík nenávidí Fortnite. Přesně já tak. jo. Abych vám řekl pravdu, lidi, byl jsem donucený k tomu hrát killu. Fortnite. Takže tak. Hej, to není pravda, přestaň lhát. Je to pravda, lidi, pomoc. On mě tady nutí hrát Fortnite. Neučili, že nemáš lhát? A jo, máš pravdu, já se omlouvám. Pravda lidi, nelžete. Mám boon. Nelžete lidi, jo, nevyplatí se to. Ok, tenhle jsme ještě neměli, kámo. Co dělá tenhle ten? Knocking players reveals other nearby. Aby získáme třetí kill. Ok. Takže když někoho knocknem, tak nám to zobrazí lidi okolo. To je fajnový. A ty fajtíš, koukám. Ukáž, ti ho vyžeru? Trošku. takže tak, no. Ale je to první videjko, podle mě nesmíte očekávat nic moc, jestli tady to vůbec někdo uvidí. Kromě nás dvou, že jo? To je pravda, no. Snad se tam vydaří naše kariéra. Když tak lidi omluvte náš komentář té hry, protože je to první videjko, samozřejmě nemůžete čekat nic speciálního. Prostě ten komentář toho nebude tak super, ale to se časem zlepší. Na to přijdem. Kamo, chceš zlatou Oni shotgunu?
Můj bože, jasně. Já ji Jasně, totiž že nenávidím. jo. Lidi, napište do Můj komentářů, bože, lidi, našel zlato. napište do Kdo komentářů, kdo všechno nenávidí nenávidí. ony kámo. shotgunu. Přesně. Já bych fightil proti ony shotguně. Já bych šel zabít toho bossa, kámo. Dostává, čau, je dostává. Dej mu, dej mu. Tápka. Boss? Můj loot. Ne. Nech to. Oh můj. Ty jsi taková krysa, A kámo. ten dostane ony shot a bum. Já se nemůžu trefit. O můj bože, já jsem tak špatný. Chceš to? Já to nechci. Dostal příšerný hráč. Co to? Tak ne. Kamo, ty jsi mi fakt ukradl A moje co modrý dál se járko. vyzkouším. To bylo moje. Cože? Ty jsi mi ukradl Ne, moje já jsem si ho- járko. Ty jsi nic neřekl. Já jsem se ho chtěl vzít tak jako nenápadně, víš co? Případně nám můžete napsat nějaký rady, Přesně, do komentářů, cokoliv nám můžete napsat. My všechny si to rady, s radostí přečteme. přesně tak. Taky můžete napsat Se třeba, hodí. aby tady pan Krysák Ondra přestal mluvit, když mluvím já. To určitě napište. Jo, Jestli někdo vydržel náš příšerný komentář a dogoogl to sem, tak napište Ondra, Je tady launchpad. napište Ondra je Krysa, protože mi vyžral zbraň a mluvíme do řeči. Jasný. Mluvíme do řeči, tak ty jsi dobrý řečník, kámo. Jo, já mluvím, oh shit, Kde to je ta česká, kámo? já mluvím do řeči. Tady je launchpad. Tady je další boon, cože? To je ten stejný, co mám. Já nechci launchpad. Já mám ale taky void boom. Já bych tady šel možná. Když jsem trošku nemocný. Jo, on má nemoc a toho si nevšímejte. Ale spíš, Jo, hele, to si mě- jakoby, já bych chtěl docela medkit. Hele, Medkit bych chtěl. Medkit. Který je můj, jenom můj. Jak mi ho chtěl ukrást, tak je Tady, na vending machine. Tady nevím, vevnitř. tady je. Když tak můžete do komentářů taky, jo, furt budete psát do komentářů, hele, dík za járko. Ne, dělej, ty by to prosím. Může, Prosím, to je jediný mé járko, kámo. určitě můžete psát do komentářů, co byste chtěli vidět třeba za hry. Nějaký gameplay. Jo, ale něco, na co máme peníze. Samozřejmě. Přemýšleli jsme, kdybyste chtěli lidi, tak bychom mohli udělat třeba gameplay Forestu. Kdybyste to chtěli vidět někdo, kdyby měl někdo zájem o Forest, tak to srdečně přijmeme. Oba dva to máme, potom co jsem donutil si to koupit. Jo, jako, A jeho to baví a mě moc ne, takže mě se to přijme moc natlačit nechce, ale můj jo. ne, to je super video, natočíme Forest. Uděláme si sérii z Forestu. Abych natočil abych natočil gameplay z toho. Jak se to jmenuje? Stumble Guys. Jo. Teď jo, dneska máme málo killů. Přesně, ale jeď rovně, prosím tě, děkuji. Ještě tady jsou lidi. Jeden je knock, Tam tam je. druhý je knock. Co? Je to ještě celý druhý tým. Kam? Itadory? Au? Já jsem... O můj bože, já mám jedno, já jsem no. Je tam nahoře. O můj bože, já jsem dostal. Dead? Nevidím. Ah. Zlatý járko. Kámo, Nech mě tu. dělej Pozor, drop. šutí. Počkej, já chci tohle járko. Tam přestaň někdo brát. Já Ne, jsem, vypadni. já jsem gremlin. Kam mám 50 zápek, zvedni mě. Kde? Pojď sem na záchodky. Kde? Tam venku, to vůbec neřeš. Nemáš nějaký healy? Mám pro tebe míčka, Biga. Ok, to by bylo fajn.
Děkuju. Proč mi tu necháváš to? Já jdu vyhantit to. Jo, to můžeš. Já si zatím popnu Vega, budu v klidu. Mám minus 49 jeden? OK, už běžím. Oni utíkají nahoru, nebo jak? Já už je vidím. Toho ti vyžeru jak svin. Mám málo, mám 2 hápka. Aha, já jsem někde dropnul shotgunu. Dobrý, nevadí, už Dal jsem medkit. Další tým. Je tu na motorce. O můj bože, můj aim je úplně příšerný. Já se vůbec netrefu. Jedet. Kamo, Let's mám go. málo. Je mrtvý. Hezky. Další motorka. Další CP na motorce. A tomu nedám laser už. Dostal minus 27. Já ho pušu. Minus 26, má cracky shieldy. Jedet. A taky? Hezky. Hezky, nádhera. Počkej, když to vemu, bude to zlatý? Jo, dobrý. Nebude. Škoda. Hele, ano, já bych se nebál jít pro ten medailon, když není ještě zabitý teda. Mám tady nějaký quest. Medailon. Já ho nevidím na mapě, takže. Označil jsem ho. Je, tak já tam běžím. Já taky, katana. Lidi, jestli tu jsou nějaký Fortnite fanoušci, tak nám určitě napište, co si myslíte o o Chapter 6. Jaký na to máte názor, co si myslíte o zbraních. Jestli bych chtělo něco nerv. Jaký máš ty názor na to? Jaký máš ty názor na... Kámo, já mám takový názor, já jsem se na to strašně těšil, protože mi to strašně připomínalo Chapter 4, moji oblíbenou sezónu. A už zabili toho cápka. Tam rebootou. A kámo, jsem strašně zklamaný. Aha, oni už rebootou. Pojď ho zkusit spraynout, až bude landit. Já mám na ně high ground, takže... Pojď zkusit spraynout. Ještě, ale jak teďka do rebootnu, tak já bych ho zkusil tak jako trochu dolandil, no. Kámo, tamhle je hezký auto, kámo, to chce. Aha. Já si jdu pro to auto. Let's go. Dobrý, mě to jedno, já se vyspraju. Já si vemu auto a jedu pryč. Ne. Jak se odsud dostanu? Jeden má cracky shieldy? Já nevím, kde se. Ty jsi nahoře? Jo, oni jsou taky nahoře. Tady, tamhle v tom autě. Já jsem dole, já jsem chtěl to auto a ona nemá fuel moc. Či já jedu za tebou nahoru po zipline. A to je jedno, oni ujíždějí v autech, to ne. To je s medailonem, že jo? Já bych je vyfajtil, kam abych je vyhandil, oni nebudou mít moc hápek. Ten jeden bude mít špatný loot. Já jsem jednomu obral, že zase. No, budou low. No ale oni utekli v autech, že jo? No však jo. Pořádně... A tady nějaký quest, tak to. Pořádně na krysáky musíme hrát. Tyjo, lidi, určitě můžete čekat teďko, když bude FNCS. Určitě budeme hrát a dáme nějaký krysácký straty. No to se určitě můžete těšit, to bude super video. A oni jsou tady nade mnou. Že až bude FNCS... Jo, tak my vyhráme FNCS, že ale... No však jo. Nějaký pořádný krysácký straty dáme a vyhrajeme to. Kdo se zajímal, kde jsou ty lidi. Jo, tak to já nevím, podle mě jsem nad náma, no. No jasně, ale já je tam nevidím jako úplně. A moc se mi to nelíbí. Já si tady rozbiju podlahu. Já mám brokovnice jenom s 2 nabojema, že? Aha, dobrý, já spadnu. A oni jsou asi jsou asi úplně nahoře, to je mega vysoko, ale... Dobrý, já už jsem tady, Tady jsou schody, pojď za mnou. Nevím. Oni jsou na střeše, oni budou na střeše. Ne, jo, na střeše, jeden dostal. Je tady. Oh shit. Tady je celý tým ještě.
Pojď to vyfajtíš, já ti věřím. Ještě tam je jeden vevnitř, pozor. A je tu zóna. Tak já tady umřu, chlape. No ne, ale už já. Já taky, ano, mám bílý. Ale třetí místo, já jsem spokojený. On mě tam už vyhal tou katanou prostě. Nedá mě, ale mohli jsme to vyhrát, já jsem jednoho i knocknul. Nevadí. Škoda, to si úplně patron, kam to si nic neudělal. Vůbec nevím, o čem mluvíš, ale já mám rank up. Já jsem spokojený. Já taky. Oh, já jsem kámo dal málem double. Já taky. Mně chybí 3% od Silver 2. Mně taky. Mně chybí 3 od Silver 3. No nic, tak jednu hru jsme dohráli lidi. Tady já bych dal se ještě jednu, to podle mě stihnem. Jo, dáme ještě jednu. Dostal jsem nějaký kola, hele. Takže fajn. Jo. A já doufám lidi, že se tohle video bude líbit, je takový experiment. Nevím, proč jsme se rozhodli. Byl to random rozhodnutí, když jsme včera volali. A stává se. Kam budem padat? To nevím, hele. Kam abych spadl, já tady ještě nemám kam abych spadl na ten most. Ok, já ho taky nemám otevřený, ale bojím se toho. Že jsem bude 0-0 lootu, kámo. Jestli tam ještě bude 0-0 lootu, tak tě ukřižu. Tak co, Honzo, kam budem padat? A co lidi, napište nám, kolik já tady máte level třeba. Mě upřímně zajímalo, jako. Napište kolik já všechno, tady co můžeš můžete. level. Ale to si vybrat víc na lokaci nemohl? Já jsem tam ani nedoletěl. Cože? Ach jo, to jsi retard. Kde je to Česká, kámo, proč je pode mnou? Já nevím, Co to vůbec nelíbí. Jo. Kámo, ono je to dobrý jako... kámo, nechci přestat. A tady mám lidi, ale to jsou baťáci. Ok, taky zabij. Já se jdu zatím nalutit. Aha, tak možná ne. Ok, takže chceš pomoct, chápu. Ok, tak jeden má ale minus, kámo, 80 HP. Ježišmarja, Jo, to je zase oni mě případ s dodělají. tebou hrát. Ale kámo, jeden má mega málo, ten Juice WRLD. Jinak. Počkej. Jo. Dej si Big Gun. No. To je promyšlený, prostě mi to Revive. Je mrtvej, kámo. Hezky. Neuvěřitelně. Oni zapomněli, proti komu hrajou, kámo. Nejlepší hráč Fortniteu ever. Či já si vemu to Česko, než tě vemu. Hele. A nechci metky. Hele, ještě jedna, počkej. Ještě jedna česká, kámo, to potřebuji. A tak když už seš mrtvej úplně, tak já se vyhyluju. Musíš nejít prostě zvednout Honzíku. Hned co se vyhyluju. Už si pro tebe běžím. Mám tě. Tvoje záchrana přišla. Kámo, oni na každé straně mostu jsou... Je jeden reboot. Fakt? Pustý. Jo, A jo, máš pravdu. já vím. Tak můžeš umřít ještě jednou. Hodíš mi jednoho Biga. Ty jo, to nevím. Hodíš mi Gabor. Prosím. Tak hezky popros. Prosím. Řekni hezky A hoďme k prosím. tomu bossu. Směr. Řekni hezky prosím. Prosím. Řekni hezky prosím. Hezky prosím. No, to je něco jiného. Řekni hezky prosím. Řekni hezky prosím, ne? Já mám to nejlepší auto, kámo. Vidíš, kámo, takový zabitý. Spadneš. Ne. Dobrý, stihl jsem poprot Biga. Mám takovou zradu, jsem pak nečekal. Kámo, já nemám ještě ani buildy. Nevím, jak se... Au, já tady fajtím. Jsem nahoru, to je moc vysoko. Dobrý, a já jsem vlezl po stěně. A tam fajtíš už. Jo, jsou tu dva týmy.
Dobrý, jeden jsem zabil. Počkej, pojď za mnou, půjdem vyfajtit ty medailony. Tady Počkej. já beru motorku a jedu na ně. Já se dostal nahoru. A já vyfajtím sám, prosím tě, ty jsi úplně špatný. Já jenom vezmu forecast. O. Fajn. A střílí po mně. O můj bože. Já jsem Já docela už jdu. dostal. Žádný healy. A oni mě pušou. Mám proto medkit. Jo, vidím. Mám minus 23? Já mám 18 zápek. O můj bože, pomoc, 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 pomoc. Mhm. Já nemůžu nic. Já nemůžu taky nic. Já mám Já 18 prostě zápek. nemůžu stavit. A Já ví o tebe. Já- Pošle. Já mám escape plan. A mě dodělává. Ach jo, Já nemám sprint. to tak nebaví. Nabij mi sprint. Nevermind, tak já jsem autista. Kamo, oni neví, oni jsou zmatený. A proč se ještě jít fajtit? Protože mám 18 zápek. Proto se ještě jít zabít. No, já jsem měl víc než 18 a pak mě nahitovali. Protože jsem nabral ten forecast. O můj bože, on mě pušuje. A to je shora ještě kupu. Já vím. Já bych rád zabil jako Ty jednoho a pak druhýho. O můj bože. No nic. Já bych dal ještě jednu, to stíhám. No, to je, Okay, já bych už nedal. Já bych to nechal jako první video. To je v pohodě. Takže Silver 2. jsem Silver 3. Jo, to je na první video dobrý úspěch. Abych řekl lidi, že nám budete muset dát hodnocení, jestli jsme Přesně. náhodou nebo ne. A to je dobrá novinka. Takže tohle bude konec videa. Nezapomeňte dát like a subscribe. A odběr. Samozřejmě. A zvoneček si zapněte. Nezapomeňte si dát zvoneček, A abyste nepřišli o žádný další videa. A to od nás bude všechno. Takový to a uží věc. mějte se, čau čau. Krysáci se loučí. Čau čau. Krysa.